Srdečně vás vítám na dnešní diskuzi pod názvem Jak se utkat s rasismem. Asi všichni si všímáme toho, jak drsné bylo uplynulé léto, respektive počítáno i s jarem a podzimem, jak se rasistické demonstrace odehrávaly i na místech, kde by je před pár měsíci ještě nikdo moc nečekal a kde se o žádných takzvaných problémech soužití nemluvilo. Všimli jsme si asi toho, jak přibývá i stále otevřenějšího vyjadřování proti romskýho rasismu i v takzvané slušné společnosti. Zároveň také přibývá lidí, kteří jsou ochotni proti rasismu vystoupit, kteří se potkávají na různých protirasistických demonstracích. A právě proto, abychom si mezi sebou vzájemně vyměnili zkušenosti a poslali je třeba někam dál, jsme se setkali tady na tomto mimořádném, mimo pravidelné pondělní termíny setkání Pražské školy alternativ. Je mi ctí, že se tady potkávám jak v panelu, tak v publiku. I poznávám řadu tváří, s kterými jsme se potkávali na různých protirasistických shromáždění, že tady také zároveň poznávám i tváře, které třeba vidím poprvé. Budu rád, když se nikdo nebude cítit z diskuze jakkoliv vylučován. Zároveň myslím, že diskuze je potřeba. Před týdnem a něco jsme mohli být svědky zprávy Bezpečnostní informační služby, která velmi tvrdými slovy upozornila na vážnost problému, ale ani tak jej nepomenovala jako vážnost problému s rasismem, jako především vážnost problému soužití, které je třeba nazvat pravými jmény a skončit s debatami, které nikam nevedou. Jako kdyby Bezpečnostní informační služba tak trochu volala po rázných řešeních a vládě tvrdé ruky. My jsme se tady setkali možná i proto, že si myslíme, že diskuze k něčemu vedou, že jsou potřebné, i když samozřejmě dvojnásob důležité je, aby se přetavili v konkrétní činy. Je mi ctí přivítat tady a Jošku Mikera, aktivistu z Krupky, s kterým se asi potkal každý z vás, kdo byl na nějaké protirasistické demonstraci v uplynulých dvou letech na jinak velmi odlehlých nebo krutce vzdálených místech České republiky. Je mi ctí přivítat tady Zuzanu Brodilovou, která přednedávnem dokončila diplomovou práci na téma dopady pochodu z nenávisti na romské děti. Myslím si, že nebude nadnesené, že jsem tu práci čet, když řeknu, že byla výrazně převyšovala většinu diplomek, které jsem kdy držel v ruce. A když řeknu, je mi ctí přivítat tady Evu Novákovou, která má zkušenosti s aktivismem, jak tady v České republice, tak v Izraeli, Palestině, tak ve Velké Británii a možná něco z těch zkušeností. Budeme tady diskutovat i to, do jaké míry ty zkušenosti jsou přenosné. Vítám tady také Imricha Horváta, kterému jsme udělali, jak to tak často se stává, chybu ve jménu, takže si to H na konci té jmenovky odmyslete. A jinak Imra je aktivista, který jsme se poznali na ostravském přednádraží a spoluorganizátor teďka těch demonstrací, které v Ostravě proběhly. Konečně je mi ctí přivítat tady Ondru Marka z ostravského ProAltu, rovněž spoluorganizátora jak těch solidárních aktivit na přednádraží, tak teďka těch antirasistických demonstrací. A na úvod bych se asi zeptal Jošky Mikera, jakou má zkušenost s dopadem těch pochodů z nenávisti na romskou komunitu v Krupce a obecně na celé to předměstí Krupka.